Lost Heaven. Město plný špíny, korupce a nechutných prasat. V dobách mý takzvaný svobody jsem byl řezníkem tělech nechutných prasat. A v roce 1915 začaly pravý jatka. Toho bastarda musíme zlikvidovat. Bez slitování, veřejně. V takovém případě musíme Lea zašít. Přišel čas ukázat, co jsem zač. Říkaj mi golem, kolos, obr. Ale já se jmenuji Leonard Peruči.